Ahoj, zdravím je u dalšího videa. Dneska vám ukážu, jak Auskara, ne Alza, ale Adéla vydělává. Jedno video rozdělí na dvě videa. Jedno má 7 minut, druhý má 3 minuty. Ale jedná se o jeden a ten samý produkt. Jinak jsem rád, že komentujete, jsem rád, že sledujete má videa na YouTube. Tamhle máme Roxinku, odkaz na její YouTube kanál najdeš v názvu videa. A já říkám, děkuji, že sledujete moje videa, lajkujete a komentujete. Jinak nezapomeňte se přidat na Facebookovou stránku Shopahoj Adele Fans. Teď tam aktuálně nahrávám video od Adély, takže všem děkuji, že sdílíte a komentujete. Takže někdy příště u dalšího videa.